Z brusu nový archiv a velké parkoviště byly poslední dva projekty, které dokončilo město Sokolov z peněz regionálního operačního programu. Zatímco parkoviště ocení zejména obyvatelé sídliště Michal, archiv potěší úředníky města. A on je v podstatě ve staronových prostorách, ale samozřejmě je to moderní archiv, kde se teď těch písemností vejde násobek toho, co v tom původním archivu a v těch ošklivých regálech, které tam byly. My doufáme, že na dlouhou dobu teď budeme mít pokoj s tím, aby písemnosti a archiválie se nemuseli ukládat do různých pomocných skladů v malých kamrlících, kde každý odbor měl některé svoje písemnosti a teď, že budou centrálně prostě uloženy tak, jak mají být, v dobrých klimatických podmínkách a přístupné. Město zároveň ten den převzalo do užívání nové záchytné parkoviště na okraji sídliště Michal, a to v Mánesově ulici. Jsme velmi rádi, že se nám podařilo včas dokončit parkoviště u Mánesovy ulice, že se jedná o velmi exponované místo v rámci sídliště Michal, kde problém se zaparkováním je snad největší v rámci Sokolova. Tento projekt přinese téměř 200 parkovacích míst, i když samozřejmě některá tam byly již předtím, ale otvírá to prostor i do původní zelené plochy. Naštěstí ne takové míře, jak původně jsme plánovali, takže si myslím, že občané můžou ocenit i to, že zbyla zeleň, kde můžou venčit své psí miláčky, kde můžou děcka běhat, ale část můžou použít na parkování vozidel, které by jinak museli umisťovat do poměrně velké vzdálenosti až třeba k obchodnímu domu Tesco. Výtky, že parkoviště daleko od domu, město vnímá, ale situaci šlo vyřešit jinak jen těžko. Města z dob socialismu byla projektována na podstatně menší počet vozidel, která jsou dneska k dispozici jenom v rámci Sokolova. Od roku 90 počet vozidel narostl na 2,5 násobek a je jasné, že v těch stávajících prostorách všichni místo k parkování nikdy mít nebudou. Kdo by něco takového sliboval, tak bude lhát, ale přesto jsme vytvořili pracovní skupinu, která objíždí sídliště a vymyslí, kde jakou část, která by ještě pro parkování mohla být využitelná, ale ve své podstatě my bychom potřebovali na ty počty 1500 parkovacích míst, 2000 možná v průběhu 5-10 let a budeme schopni vymyslet, dejme tomu, několik set parkovacích míst. Pokud bychom nepřistoupili k výstavbě parkovacích domů, kde samozřejmě ta část, ten počet parkovacích míst by výrazně narostl, ale samozřejmě to už by nebyla služba zadarmo. Parkovací domy jsou nákladné na výstavbu a uplatňují se především v centrech měst.